za znění tónu zanechte vzkaz. Hedviko, slyšíš mě? Hedo. Vlastní mámě bys mohla zvednout telefon, nemyslíš? Chtěla jsem ti říct, abys doma nic neuklízela, když Tomáš bude instalovat ten alarm. Hedviko. Ani bych se nedivila, kdyby zase byla tátovi na hrobě. Čtvrtek, 4. března 1982. Hned po příjezdu z porodnice se ukázalo, že naše Heduška trpí novorozeneckou žloutenkou. U očí má lehce našedlou kůži. Lékaři naštěstí tvrdí, že to není nic vážného. Postýlku Hedunky jsem přestěhoval k oknu. Denní světlo prospívá léčbě.